Dobrý den, přátelé. Pondělí 15. květen, zdravím ještě z cest, teď jsme ve Francii, takže jsem musel zastavit na benzínce. A máme tady edukativní obční typ 468 a koukám, že od Čveda přišlo už i plnění. Čili jde o to, že zavíráme zde 24.15, 24.20, takže já si to rychle připravím. Pravým myšítkem insert row, připravím si rolovací kombo SPX Enter. Budeme ho kupovat. Combinations, obční kombo. Šveta má plnění 45, já už jsem tady viděl, že už tady byly i velký nárůsty mezi tím, takže se nám za tuhle cenu určitě nepovede zavřít. Tak, počkáme. Tradiční postup tvoření komba přetahováním, tak jak už ho znáte. Já si tady zvětším tu pozici. A přetahujeme. Koupíme 15, čili buy. Prodáme pojistkovou 20, čili sell. OK. Zkontrolujeme si to. Tu buy znamená koupit 15, prodat 20. V pořádku. A máme tady 65,70. Poslední tak. Si dáme buy za 65. Transmit. OK. Uvidíme, jestli se nám to vyplní, nevyplní. Nevyplnilo. Dobře, já potřebuji jít dál, takže to zvedneme na 70, nedá se nic dělat. Update, šup a jsme z toho venku. Tak. Dáme print screen. Šup. Čili švet má plní 45, já teda až 70. Jo, je to hold den za cestování, ale jak vidíte, nic katastrofického. $25 rozdíl, žádná hrůza. Takže to byl edukativní obční typ číslo 468, kde jsme zavírali na break-evenu. Já tedy za break-evenem. Call spread 24.15, 24.20. Vidíte, jak obchodujeme obce našem živém účtu. Samozřejmě připomínám, nejde o investiční doporučení. Zdravím z Francie, au revoir, mějte se krásně.